Oni boxe. A start. Čtvrtý nosnice na společnosti Real Stav MBSRO, druhá kategorie 17 metrů. Byl právě odstartován Jan Alček, stavěl na špici. Zatím ho nikdo následuje, takže zatím se dává favorit tempo. Za ní na druhé místě Čirkvi z třetího. Tady je tady čtvrtý odpustek. Postupem vede Jiří Palík na Nitombu. Step Star zahajuje na předposledním místě a pole už zavírá do Liba. Poměrně rychlé tempo, roztažené pole. Václav Janáček už několik stovek metrů po startu roztrhal. Sedmičlenné pole, Tamarindkov zhruba dvě délky, za ním je to na druhém místě Chinfis, třetí na bariéře Malk, vedle něj Monjusert. Není to ve druhém sledu se mírně přiblížil, drží se ho Step Star a poslední do Liba ztrácí na své soupeře zhruba čtyři délky. Tempo je tedy nejrychlejší zatím, které jsme dnes v rovinovinostizích viděli, ale Chinfis se Tamarindkova drží jako klíště, ztrácí pouze délku. Ke konci protilé roviny, tam tlačí na špici také Malk, velmi dobře usazený, za ním Monjusert a razantně si probojovává cestu soupeři Step Star a vedla Konečková. Ta si polepšila, už je třetí, čtvrtá, na Nitomba ještě v kontaktu, naopak do Liba nikoli. Koně po blouku před cílou rovinu a nebude to mít favorit jednoduché. Tamarindkov, délku za ním Jigfis, třetí Step Star, čtvrtý Malk, Monjusert za nimi a na Nitomba číhá. Na šesté pozici odstup posledního do Libada se nezmenšuje. Koně točí do cílové roviny za vedením Tamarindkova. Někteří jezdci už výjíždějí své svěřence vykříky. Tamarindkov podle variety přichází nápor Monjusert. Monjusert se razantně posouvá před favorita. Čirpy za ním, Step Star rozbíhá na příště také na Nitomba. Ale to jsou Monjusert a Tamarindkov. Tamarindkov se brání. Monjusert je se za ním. Tamarindkov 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 je se za ním. Tamarindkov